TOP 09 má v čele, pro mě třeba, velkou morální autoritu pana knížete Karla Schwarzenberga. Má Mirka Kalouska, který jako jeden z mála si dovede ze sebe udělat legraci. Má Markétu Pekarovou Adamovou, který by se volila Miss Parlament, tak ta samozřejmě okamžitě vyhraje. Takže já prostě podporuji TOP 09, protože má takový úžasný lidi v čele. To je všecko.